Čau lidi, já jsem Dragon a vítám vás u mého dalšího videa, no a dneska to je zase Minecraft Hardcore, slíbil jsem další epizodu, takže jdeme na to. OK, takže jsme zase zpátky, tady na mém krásném místě na bejsku. No a dneska, tak bych tu bejsku chtěl postavit. Takže nějaké věci máme, co jsem našel v té potopené lodi, tak jsem tam našel tohle. No, takže myslím, že si tady můžeme položit pec, vedle ní krafťák, vedle pec, vedle ní krafťák. Tak, ještě si můžeme vykraftit čestky. Takhle, čestka 1, čestka 2 a postel. Bum, tohle by nám mohlo stačit. Ložíme postel, tady to zničíme. Tak, a máme úplně nádherně skladný domeček, který funguje. Tady se nastaví respawn point. No a myslím si, že můžeme jít tady to celý zarovnat, aby jsme měli místo na naší krásnou bejsku. Takže jdeme na to. Aha, tak teď jsem si všimnul, že tady mám ještě postel z minulého dílu, tak to můžu zničit a nechám si ji u sebe třeba. Tak, jdeme pokračovat v kopání. OK, zničila se mi lopata. Výborně, takže si můžeme ji tady vykraftit novou. Už nám stone. Takže asi jako další věc bychom měli jít natěžit nějaký suroviny. Musíme to třeba tady. OK, takže nějaký stone nakopaný mám. Tady budu mít takhle branch mine. To bude asi nejlepší. A já si jdu vyrobit hodně lopat. Tady si vykraftíme ty lopaty. Tak, a tady to máme tak nějak vykopaný, ale ještě to tady musíme zastavit tady tu vodu, aby jsme ji tady pak neměli. Zarovnáme třeba takhle, to vypadá trošku nějak přirozeně. OK, a ještě máme dokopanou tady tu část, takže jdeme zase kopat. Tak, a ještě zarovnáme tady to. Tak a ještě tady máme kousek u naší takový menší základničky, jestli se tomu dá říct, takže to taky skopneme. A máme připravenou plochu na náš barák. Tak, a protože je teďka další den, tak tady uklidíme většinu materiálu. Vezmeme si nějakou hlínu, aby jsme když tak měli bloky a jdem natěžit nějaký stromy. A rozbila se mi sekera. Takže teďka budu asi ten poslední strom, tady ten břízový těžit rukou, ale tak to je jedno. Každopádně celý ten mini lesík je pryč. Kousek tady toho většího, to ještě pak dokácím a samozřejmě zasázím nový stromy, abych měl pak co těžit. Tak, teďka mám úplně vyčištěnou tady tu plochu a můžeme
začít stavět obrysy baráku. Tak a tady to máme rozvržený, takže teďka můžeme přejít na další patro. Jo. Jestli jste si mysleli, že tady to je celý ten barák, tak ne. Tady to je jenom jedno patro, ale pro další patro budeme potřebovat nějaký kámen, takže jdeme sem a třeba tady začneme takhle těžit kámen. Tak jo, a potomhle máme skoro 2 staky cobblestoneu, takže už se můžeme konečně pustit do té stavby pořádně. A vezmeme si teda cobblestone a celý tady to takhle proložíme cobblestonem. A hele, došel mi cobblestone. A tady ty 2 budou prázdný, protože tam bude farma na obilí a na zvířata. Takže já si tady jdu ještě natěžit nějaký cobblestone. OK, tak cobblestone myslím mohl stačit, takže tak. A jdeme to dostavět. A pak se půjdeme vyspat. No. Takže bych to nechal asi takhle a teď mi došlo, že musíme jednu tady celou část skopat, protože ještě na jedné části budou schody, že jo. Takže tak. A asi bych to skopal všechno úplně asi, protože možná by bylo totiž hezčí, kdybychom to udělali takhle. Když se na to podíváte, vypadá to mnohem líp, takže to jdeme všechno tady skopat. Teď mi došlo, že já bych mohl mít možná v čestce zlatý krumpáč, takže bych ho mohl využít. Tady je, s mendingem dokonce, takže se ho můžu pak opravit. A tady na to kopání se to bude hodit. OK, ten krumpáč už je skoro rozbitej, takže ho dám zase sem. Koukám, že mám nějaký irony, takže si můžu vykraftit ironový krumpáč. A ještě si vykraftím štít, abych měl nějakou jistotu bezpečí. Tak, máme i štít. Jen si rovnou vezmem a jdeme zase kopat. Tak a máme to celý stěžený. Takže můžeme začít dělat nový stěny. Tady budou ale ještě schody, takže tady to asi můžeme nechat takhle. A ty schody si hned vykraftíme, jenom vypečeme tady 3 cobblestony a vezmeme si 1 iron, aby jsme ušetřili za ty schody. Tak a máme to. A teď si vykraftíme tohle. Ano, stone cutter. Naprosto užitečná věc, takže tu si dáme takhle někam sem, tak, ať to tady máme zatím co nejmenší a můžeme si vykraftit hodně schodů. Třeba takových 24 bych mohlo stačit. Tak, dokonce ještě přebejvá, takže tak. Tady to pak dám trapdoorama, který si můžeme rovnou vykraftit. Vezmeme si tady to. Tak a uděláme z toho trapdoory. 6 trapdoorů, nevím jestli bude stačit, ale uvidíme. Ne, tak potřebujeme ještě dalších 6. Tak, dalších 6 trapdoorů. Tak, můžeme to dát ještě takhle. A
ještě takhle, jak máme zábradlí, dá se říct, a tak. A máme kompletně zábradlí takhle. Tady se mi to ale moc nelíbí, takže tady to asi ručně skopu. Tak. A máme tu krásný zábradlí. A teďka můžeme vzít stone zbylej a celou tady tu věc, celou tady tu podlahu můžeme teďka udělat z cobblestoneu. Jenom se tady vyhneme takhle tady tomu. Takhle a takhle. Asi nějak takhle, protože tady budou farmy. A tak to musíme ještě o kousíček šoupnout, nebo šoupneme prostě takhle. Tak. A máme hotovou i místnost, kde budou farmy. Ale my si teďka vykraftíme ještě další trapdoory, protože jich je potřeba fakt hodně. A uděláme si ještě jednu celou stranu toho zábradlí. Takže zase takhle, takhle, takhle. A už nám zase došli. Takže si rozkraftíme zbytek tady toho a uděláme si zbytek trapdooru. Bum, bum. Tady to jsem koukal položit špatně. A jdeme zase takhle nahoru. Takhle, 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 tak. A máme to takhle hezký schodiště. Tak, jo, no, teď se dostat ven. Tady projdeme. A tady budeme mít farmu a tady budeme mít zvířata. Takže tak. No a jdeme pokračovat ve stavbě baráku. Takže to tady jdeme vyplnit hezky cobblestonem. A už nám došel i cobblestone. Takže super. Ještě mě napadlo, že bychom mohli takhle u tohohle prostředního dát to, že bychom každý 3 bloky měli zase jeden sloup. Musíme znova sem do dolů, výborně. Ještě se najím pořádně, ještě se zregeneruju i. Když se najím, vezmu si svůj starý kamenný krumpáč a dokud se nerozbije, tak budeme těžit. Tak a už se nám zase rozbil, máme 34 cobblestoneu, to by mohlo stačit, takže se vyspíme. Tak, vykraftíme si sekiru, klidně 2, a jdeme dokácet zbytek nějaký menší toho lesa. A teď jdeme, tady je 3. blok, tady. Takhle bychom to měli rozmístěné to dřevo a teďka to fakt můžeme všude okolo obestavět cobblestonem. Tak a máme to tady celý hotový, tady ten prostor, kde bude stát náš budoucí barák. No takže my se asi můžeme pustit do stavby našeho baráku.
OK, já vám děkuji za sledování tady toho videa. Dal bych sem celou tady tu stavbu, ale nešlo by to, jak to bylo dlouhý. Takže já vám děkuji opravdu moc za sledování tady toho videa a u dalšího videa z Minecraft Hardcore nebo z něčeho jiného zase zdar.